Hello, já jsem Gotvi a hlásím se právě z hotelu. Teďka se mi stala extrémně divná věc. Já jsem šel do obchodu. Já jsem si potřeboval koupit něco ideálně zítra na snídani a pak třeba na svačinku, protože už pojedu zpátky do Česka, abych něco měl. A je právě sobota a v neděli jsou obchody v Německu zavřený. A už bylo po 8, tak tady nic moc jiného nebylo otevřeného než Lidl na hlavním nádraží. A tak jsem tam vyrazil, došel jsem tam a tam bylo extrémně narváno, jako strašně narváno, úplně hrozně. Tam bylo tolik lidí, tam se nedalo chodit, někdo tam dokonce vycházel ven, snad bez placení, tam pípaly alarmy. Bylo extrémně narváno, prostě se tam nedalo vůbec chodit. U každý pokladny, tam bylo otevřených snad 10 pokladen nebo 9, u každý bylo minimálně 15 lidí fronta, úplně prostě přes celou dýku regálu. Mně to přišlo vtipný, že taková fronta tam je. Tak jsem si řekl, že to natočím. Jo. Jsem tam byl, tak jsem to tam o tom povídal, jsem to ukázal vnitř toho obchodu, natočil jsem se to, natočil jsem to a pak jsem šel na si vystát tu frontu dlouhou, kterou jsem nějakou chvíli stál. Ono to, že tam bylo tolik lidí, mělo pravděpodobně několik důvodů. Za prvý, jak jsem říkal, už nic moc jiného to není otevřeného, protože normální obchody tady, zvlášť v tom centru, kde prostě tady historický centrum, takový obchody nejsou, tak jsou zavřený, tak to je jedna věc. Druhá věc je, že zítra je ta neděle, kdy jsou obchody zavřený. A třetí je, že tady byl ten průvod, no ten průvod, co jste viděli předtím na videu. Jo, takže tam bylo prostě takhle, jak jste narváno. Tak jsem to došel, vystal jsem si tu frontu, zaplatil jsem, dobrý. A jsem si řekl, že jsem byl už před tím obchodem zaplacený, takže bych mohl natočit schválně tak pro srandu ještě prostě ty kasy, jak je tam každá ta kasa otevřená a jak je tam prostě ty fronta těch lidí až k tomu dozadu k regálu. Tak jsem to šel, začnu natáčet, natočil jsem jednu, druhou a když jsem natáčel kasu jednu, druhou, a když jsem natáčel třetí kasu, tak mě přiběhla ochranka, začala na mě regulárně řvát, úplně jako agresivně, sebrala mi GoPro a prostě něco tam na mě jakože tak mě to zatemňovala a prostě úplně na mě šla. Neuměla anglicky nebo v podstatě minimálně a něco na mě řvala. Čemu jsem nerozuměl a když jsem se to teda našel později, a myslel jsem si, že asi říká pravděpodobně smazat, ale ani neříkal stop, ale mě říkal něco na V, už si nevím, co to přesně bylo, ale jsem byl trošku z toho v šoku i a pak jsem se našel, že česky nebo německy smazat je asi Verschwein nebo tak nějak, takže to asi bylo ono. A on mi to GoPro sebral, samozřejmě s ním neuměl, takže jsem musel ukázat, jak se to smaže, tak jsem smazal nejdřív ty pokladny. Pak zjistil, že jsem tam automaticky, bohužel v GoPro je takový, že se automaticky pouští ty videa, tak se automaticky pustil video z toho supermarketu, tak chtěl taky smazat, tak jsem to taky smazal. A pak ještě mi tam projížděl moje další videa, co jsem tam měl, tak jsem se bál, že tam smaží nějaký videa, co na mě uložený ještě z předchozí prohlídky Norimberku, Hradu a tak. Mě to tam projížděl, koukal se, s tím neuměl. A fakt jako na mě byl úplně agresivní, jo. Byl to takový jako namakaný týpek, že jo. Ještě byl takový asi tureckýho původu, že jo, takže takový to, až mezi tím tam ještě další člen ochránky, tam se byl nějakýho Černocha, který vypadal jako normálně, nevypadal nějak agresivně, ale prostě tam se byli. Prostě nepřišel za mnou, hele, ty tady nemůžeš natáčet, nebo prostě vypni to, nebo něco smaž to, mě prostě agresivně na mě šel. Jo, dív, že mě neudeřil a tohle. A úplně jako to, pak jsem se mu teda omluvil, jako že jsem to on nevěděl, že tam ani nemůžu natáčet, nechápu, jako, proč bych tam jako nemohl natáčet, jo? Jestli oni se bojí o to, že budou mít špatnou pověst, že tam byl prostě extrém narvaný obchod, nebo byl problém, že ten Lidl byl v budově hlavního nádraží, tak jako kvůli tomu nebo nevím, prostě mi to sebral úplně agresivně, už jsem se bál, že mi sebere paměťovku nebo něco, nebo smaží ostatní videa, naštěstí ne, ale bohužel teda nemám ty nahrávky, jak byl ten plný obchod, jo, což byla taková kuriozita, říkám, to bylo právě kvůli tomu festivalu, kvůli tady těm věcem, ale nechápu, proč bylo na mě agresivní. Jo. To byl jako vlastně můj jako největší šok, co jsem tady na těch cestách zažil. Jo. To prostě takhle přepadl, vlastně mě přepadl ochranka, jen tak paní za nic. Chápu, že byl jako, jak to říct, nervózní, protože tam bylo tak tolik lidí a prostě tam tak mačkal všechno, ale tohle podle mě bylo trošku přes čáru. No tak to byl můj zážitek z Lidu, tady z hlavního nádraží, z Norimberka s ochrankou, který bohužel nám natočený, protože to bylo natočený, to by bylo skvělý, ale bohužel ne. Celý teda smazaný, ale nic jiného se nestalo, takže v pohodě. No. Takže i takové věci můžete zažít na cestách.